Sestry, bratři, Ježíš v tom dnešním evangeliu naráží na něco nesmírně důležitého, co si možná uvědomujeme obzvlášť v dnešní době. Dříve se někdy naše víra předávala trošku stylem, možná generace našich rodičů, možná spíš ještě babiček, dědečků a tak dále, možná ještě dál, předávala stylem, tak to bylo, tak to tady děláme, tak to věříme a prostě ty věci tak jsou a budeme v ně věřit dál. A už tolik se možná nevysvětlovalo, proč. Na mnohé věci prostě tak to řekl pan farář a tečka, tak to bude. A myslím si, že právě Ježíš na něco podobného naráží u těch zákonníků. Nebo u těch farizeů zákonníků, když to vlastně vyčítá a mluví o tom těm svým učedníkům. Říká, nemyslete, že jsem přišel zrušit zákon nebo proroky. Nepřišel jsem je zrušit, ale naplnit. Tedy na jednu stranu to, jak řekneme, tak to je a tak to bude dál, v něčem platí, ale to naplnit, to souvisí s tím, že je strašně důležité, jak to tomu druhému člověku vysvětlím. Jak mu to desatero, ten boží zákon, přiblížím do toho jeho konkrétního života. A v této souvislosti se nám velmi hodí to, jak slyšíme v prvním čtení, litera zabíjí, ale duch oživuje. Právě litera může být někdy to, tak toto známe, tak toto je, tak toto bude, tečka. Bez komentáře, bez vysvětlení, bez dávání do souvislosti. A právě boží duch je ten, kterým, když se necháváme vést, když se necháváme, jsme vůči němu otevření, tak nás vede do míst pro nás někdy neznámých trošku, možná netolik komfortních, netolik jistých, ale do míst a do věcí, kde se přibližujeme k těm lidem, kterým nestačí říct, tak toto je a tak toto bude dál. Obzvlášť dnešní mladá generace, jim tato odpověď zásadně nestačí. Možná známe u malých dětí, když mají určitý věk, tak se stále ptají a proč, a my jim řekneme protože toto a toto, a oni řeknou zase a proč, a tisíckrát nám řeknou a proč a proč. Těm malým dětem pak dáme možná nějakou sladkost nebo odvedeme téma a oni pak třeba přestanou. Tam to nějak jde. Ale dospívajícímu nebo mladému, dospělému člověku, ať už je to muž nebo žena, nestačí říct jenom jakousi jednoduchou odpověď. Je potřeba se o ty věci zajímat. A myslím si, že někdy není špatné poctivě říct, podívej se, tady si nejsem jistý v této věci, ale zkusím to dohledat. Zkusím se o ty věci v této oblasti víc zajímat, možná zkus to i ty, a pobavíme se příště o tom více. To, že se nás druzí ptají na naši víru a možná i na ty boží přikázání, proč jsou v očích tohoto světa možná, nebo zdají se být v očích tohoto světa některé zastaralé, tak nás na jednu stranu nemá vést k tomu, že bychom nad tím mávli rukou a řekli, no tak dělej si to, jak chceš. Ani nás to nemá vést k tomu, abychom byli ještě více zatrpkli a řekli, ta dnešní doba je celá špatná a oni už tomu vůbec nerozumí. Ale myslím si, že nás to má vést k tomu víc řešit ty důvody. Proč ty přikázání jsou tak, jak jsou. Jak vysvětlit tu boží lásku? Jak vysvětlit tu lásku jednoho člověka k druhému? Proč některé věci církev, když to tak řeknu, tak možná v očích tohoto světa zpátečnicky drží? Proč nepovolí některé věci hned? Ono to není jen tak pro nic za nic.
Ono to má všechno svůj hluboký a velký význam. A je na nás, abychom ty věci se snažili hledat. Ne všechno úplně do detailu najdeme, ale právě od toho tam je ten prostor, abychom byli otevřeni Božímu duchu a přemýšleli nad tím. Pane, jak mám tuto věc, toto přikázání, tento tvůj zákon vysvětlit mojemu synovi, mojí dceři, mojí vnučce, vnukovi, mojemu sousedovi, sousedce. Jak jim to mám přiblížit? A možná někdy nedáme uspokojivou odpověď těm druhým, i když se budeme o to zajímat. Ale myslím si, že pro ně už bude znamení to, že jenom jim tak nějak, jak se říká, od pasu striktně neřekneme, protože to tak je a tečka. A když budou vědět, že nad těmi věcmi přemýšlíme, tak možná i oni nad tím začnou více přemýšlet. Amen.